Ahoj, vítám vás u dnešního videa, což jsou fantazie a nákupy za měsíc červenec. A řeknu vám, že tenhle měsíc jsem to spíš hodně dostala, než si koupila, protože jsem vlastně v červnu měla narozeniny a teď jsem byla u babičky a u strýce a u sestřenic, takže jsem dostala plnost dárků opožděně. Mám tady i oblečení, co jsem si koupila, knížky, kosmetik. Z kosmetiky tady mám jenom dvě věci a ty jsem si koupila jenom jednu. Takže se na to vrhneme. Když začnu kosmetikou, tak jsem si tenhle měsíc koupila vlastně jeden jediný lak. Tady ten Viva Brazil od Essence v odstínu je jako Copacabana, 05 to je. Tenhle lak už jsem ukazovala i na Instagramu, odkaz vám dám dolů do infoboxu. Celkem mě zklamal, protože flekatí i přes tři vrstvy mi tam jdou vidět prostě pruhy. Ale ta barva je úplně úžasná na kreslení různých ornamentů, na nechty, to bude úplně úžasný. A prostě nemohla jsem mu v tom obchodě nechat v té limitce. Druhá věc, co jsem z kosmetiky dostala, tak je tady ten krém na ruce s grapefruitem a papájou. A přímo božsky voní, ale nevoní tak jako úplně těžce sladce, ale je takový jemný, že to není hodně výrazná vůně. Dostala jsem od kamarádky společně s tím úžasným hrnečkem, ve kterém mám momentálně čaj. Rychle se vpíjí do ruk, nezanechávám mastný film, je skvělý. Jestli ho někde najdu potom v drogerce nebo tak, tak se ho určitě znovu koupím, protože krásně voní a je fakt skvělý. Tak, když se vrhneme na knížky, tak těch tady mám tenhle měsíc požehnaně. Já jsem knihomal, tak to znáte, ne? mám tady i mangy, protože Zoner Press končí s mangama a vyprodávali zásoby za 35 Kč kus. Vemte si to, že to je strašná sleva, když normálně ta manga stojí takhle 170 Kč. A tak jsem si hned 4 objednala. Koupila jsem si první a druhý díl Kyoko Karasumi. Já jsem si třetí, čtvrtý a pátý koupila na Anime Festu. Jedničku a dvojku tam neměli, takže jsem si je koupila dodatečně. V nejbližší době na to čekejte recenzi, protože už to mám přečtený a velice mě to zaujalo. Víc vám prozrovat nebudu, je to prostě o 16. holce, která se stala detektivem. Každá ta manga má prostě jiný, jako jiný případek, kdyby jo. Dále jsem si koupila Labyrint. Je to od tvůrců Temného metra. Vlastně je to takový sci-fi, fantasy, tajemný. Nečetla jsem to ještě, ale v nejbližší době se na to taky chystám a pak bude zase recenze. Pak jsem si koupila Polibek Katany. Je to o dívce, která trpí ztrátou paměti, protože ju jako malou našli s rozsekutými zády někdy v nějakým bambusovým háji a dělá v nevěstinci, stará se tam o děti těch žen a vlastně ten jeden zákazník se do ní zakouká a pak ona vlastně začne se jí vracet nějak vzpomínky, teda aspoň tak jsem se tento pochopila podle stránek, takže taky prostě v nejbližší době čekajte recenzi. Taky si to za chvilku přečtu. Jako ty mangy se rychle čtou, to máte za jedno odpoledne prostě přečtený, jo. No, dále jsem si koupila, v levných knihách prostě mývají většinou série, které nemají buď to první nebo poslední díl. V minulém videu jsem vám ukazovala Past a tu zahradu nesmrtelnosti, Past a Horečka, se to jmenuje, jo. A ty nemají zase třetí díl v češtině. Tak jsem si teď koupila Paranormály, které nemají jedničku nikde na skladě, nikde. Takže jsem si ho našla v e-booku a takže pak budu psat další recenzi na Paranormály. Je to o tom, že ten první díl, ta zlodějka duší, že ta hlavní hrdinka, ta Eve, dělá v nějaké agentuře pro paranormály, že se setkává s vlkodlaky, upíry, zamiluje se do nějakého vodoucha, což mě jako je typ paranormála, co mění podobu na různý lidi a věci a tak.
A vlastně najednou zjistí, že prostě se ti paranormálové začínají umírat a ona jako začne potom pátrat, proč. A tak to by byly paranormálové. A pak jsem si koupila Emily Bronteovou. Ano, Bronteovic holky jsou moje oblíbené, už jsem to někde říkala. Jejich romány miluju. Největrné hůrce jsem si vybrala k maturitě, četla jsem ji celou, byla jsem z ní nadšená. Neměla jsem ve své sbírce, takže jsem si ji teď koupila. Jsem z ní úplně nadšená, protože má krásný obal. Je to vlastně o dvou sídlech, o Větrné hůrce a o Drozdově, kde vlastně se nastěhuje pan Lockwood a jeho služka mu bude vyprávět příběh majitelů těchto sídel. A je to velice zajímavý příběh, plný intrik a lásky, nenávisti. Určitě vám na to napíšu taky recenzi, ale nevím kdy. Prostě už vidíte, že těch recenzí dopředu vám slibuju hodně. A rozvrhla jsem si, že budu recenze dávat jednou týdně, tak snad se tam nějak vlezu do toho rozvrhu, takže určitě taky čekejte prostě recenzi. No a to mám z knížek teda všechno a můžeme se vrhnout na oblečení. Já jsem od své tety dostala takové krásné letní šatičky, protože já moc šaty nenosím, ale od ní vždycky dostanu takový úžasný šaty. Takový krásný, kostičkovaný, dlouhý. Mají spodničku a její lehkou, jsou fakt krásný. Vzadu mají vlastně gumu, takže se dají natáhnout. Překvapivě, já mám všechny velikosti M-ko a tyhle šaty jsou XS a jsou mi akorát, takže fakt skvělý. Je to z Time Outu, nevím kolik stály, protože jsem je opravdu dostala, ale moc se mi ta barva líbí. Jelikož jsem nevím, kdo sleduje můj blog a facebookovou stránku, tak jsem začala běhat a nemám na to dost jako vybavení, nebo spíš oblečení. Běhala jsem v legínách a mám jednu sportovní podprsenku a nějaký funkční trička a to je tak všechno. Tak a teďko momentálně v Lidlu minulý týden, dneska je 29. Tak minulý týden prostě bylo v Lidlu na běhání, jakože kolekce pro muže i pro ženy. A tak jsem si tam koupila tady tuhle úžasnou sportovní podprsenku. Ona má vystužený vlastně prsa a není na zapínání, že vlastně přes hlavu. Já mám odkryvit tady z toho Lidlu, mám už jednu bílou, ta má vzadu síťku, tady jak vidíte tmavě šedý, tak já tam mám síťku a jen dole na zapnutí na dva háčky, že se líp oblíká. Tahle je celkem jako hodně těžko se do ní dostávám, ale je mi akorát a to je S-ko. A to já mám prsa B-čka, jo. Takže, ale je skvělá, hezky sedí, dobře se v ní běhá, je fakt příjemná. Pak měli funkční kalhoty nebo sukně, já jsem si koupila ty funkční kalhoty. To jsou ty kapry, mně se líbí, že tady mají odrazku a i s nápisem, když to otočím, je tam napsaný running. Jsou pohodlný, jako udržují jako tělesnou teplotu, moc se nepromáčí, jsou fakt skvělý. Mně se v nich byla teda moc dobře. Pak mamka byla nakupovat a ona poslední dobou spíš jako když jde si koupit haléku, tak vždycky donese něco mně. Takže mi koupila tady tohohle krásného tygra. Je to takový lehký materiál, z jedné strany takový poloprůsvitný. Takový ten klasický bez rukávku. Je to z FNF, stalo nějakých 120 korun, prostě slevy z FNF miluju. Jelikož já jsem letos zháněla boty na klínku páskový a jelikož já mám princeznovskou nožičku, mám prostě 35, botasky 630, na to se fakt hodně blbě hledá bota, obzvlášť když máte ještě vysoký nart, takže vám ty všechny boty třeba, když najdete 35, tak vás ty pásky táhnou, protože to nenarvete přes nart. A já jsem našla jedny úplně geniální, boží boty. A to jsou tady tyto. Já jsem vám je ukazovala už na Instagramu, kdo mě sleduje. Jsou ze CCC, stály 1000. Platforma je vysoká 3 cm, podpatek 7, jsou kožený, hrozně dobře se v nich chodí, dobře, měla jsem je jednou, zničila jsem si tak strašně nohy, protože ještě nejsou roztáhlý a 14 dní jsem se teď stihla léčila, ale
ale jsou nádherný a prostě miluji vůni kůže. Fakt jsou úplně boží, takže teďko momentálně do léta je to úplně ideální kup. No a když se tak koukám okolo sebe, tak jsem vám ukázala už úplně všechno. Tak mi napište dolů do komentářů, co byste si tenhle měsíc koupili a já se těším na vás u dalšího videa. Ahoj!